se Pepa Lábus. Píšu svoje písničky, které hraju občas sám s kytarou a hlavně s kapelou, která se jmenuje Pepa Lábus a spol. Spol je zkrátka sdružení přátel okolo Lábuse. Píšu taky texty občas pro někoho jiného, třeba pro Luboše Pospíšila. A živím se tím, že dělám zprávaře v Radio Beat už 17 let. Zapomeneme taky jako slunce do duchem. Co pro mě znamená 17. listopad? Znamená pro mě v podstatě hodně, no, skoro všechno. Jak stíny na soumrati. Přišel jsem k tomu tak, že jsem byl na opušťáku z vojny, nebo já jsem byl v té době na vojně. Byl jsem na opušťáku v Trutnově doma, já jsem Trutnovák. A potkal jsem tam v sobotu dopoledne kamaráda, protože my jsme o to pátku neměli vůbec ponětí, protože to byla povolená oficiálně nahlášená, jedna z prvních oficiálně povolených demonstrací nebo spíš průvodu komunistickým režimem, protože to byla vlastně na památku Jana Opletala, zavražděného studenta nacisty. To bylo povolené a nikdo netušil, že se to převalí v tohleto. A samozřejmě jsme jeli na dovolenou z vojny, na opušťák na víkend a neměli jsme ponětí, co se to bude v té Praze dít, ani že se tam něco děje. A v sobotu nás potkal kamarád a ten mi řekl, včera v Praze zabili studenta, protože to tenkrát byla ta akce, že tam ležel jakýsi student Šmíd, který předstíral smrt. Ale ona to byla asi akce STB, aby ty studenti si mysleli, že tam opravdu někdo umřel, aby se to pořádně zaradikalizovalo. Říká se, že jedna část KSČ chtěla tu druhou odstavit, takže chtěli, aby opravdu revoluce byla. Nebo se zase říká, že to měla být záminka k tomu, aby mohli ten dav opravdu potlačit brutálně, že chtěli vyprovokovat a podobně. Každopádně ten Šmíd byl STBák, ale to bychom nevěděli. Takže tím jsem se o tom dozvěděl. Byl jsem na vojně, bylo všechno zakázané na vojně, opušťáky, vycházky, dovolený, televize, rádia, ale já jsem byl na vojně, takže každý den jezdili pacienti do Prahy a já jsem jezdil jako jejich doprovod, takže já jsem byl vždycky na všech těch Václavácích, kde jsem dovezl pacienty do nemocnice, večer jsme si dali sraz na hlavním nádraží a přes den já jsem obíhal ty vysoké školy a na večer jsem šel na Václavák, takže paradoxně díky tomu, že jsem byl na vojně, odkud se nesmělo vůbec v té době vycházet, tak jsem byl na všech těch Václavácích, na kterých bych se nedostal, kdybych byl v civilu, protože bych to trávil v Trutnově na náměstí. Západu slunce prachází, revoluce znamená pro mě hodně, protože i když společnost je teď velice rozdělená díky různým vlivům. Hádá se tady lidi, ani sociální situace dobrá, tak ale to, co nám za komunistů chybělo, to tady pořád je. Je ta svoboda, může se volně cestovat, hrát jakákoliv muzika, může se říkat, co chce nahlas, kdekoliv, můžou se číst, jaký knihy člověk chce poslouchat, jak muziku, jakou chce, vydávají se knihy, jakýkoliv. Jakákoliv muzika se vydává, může se cestovat. Jezdili se slavné kapely ze zahraničí, sem nejezdili žádný kapely zvenku, pokud to nebyla sovětská kapela třeba. Tak jako aby tady hráli nějaký Iron Maiden nebo Deep Purple, nebo to tady, to bylo nemyslitelné. Teď je tady jednou do měsíce nějaká slavná zahraniční kapela, jo, takže asi tak. Vybluje kvetoucí strom, vybluje kvetoucí strom.